Nedotankovat, teď mu jde Benoš a je to prdeli. A teď mu řekne, dneška taky. Kubo s kamerou, když si to vezmu, včera byl tady jeden voják, jo? A nebo tam dal naftu, Bohajano. Tak si stane jako voditel směny, takže ty ani nevíš letit. No vidíš to. Ale, že se tě do toho možná přestávu. To je si na ostro, ale koukej, si dej průlet, vole. To bude průlet, kamaráde. Ty krávo. To je krása. Ale je to menší, ne? Nebo nemá. Mají nohy venku, no. Mají málo paliva, no. A palivo je drahý. No to už... Morava určitě. Tady jim nic nedaj. Kluci, hlavně nezapomeňte, že máte odbočit až na ty další, ne tady, bo. Tak žlutou snad poznají, ne? No nebo to lídní. Takhle ti tak krásně, že to vypadalo, že je to jedna mašina se dvouma ocasama.